Otrokovice si připomenuli památku výsadkáře Josefa Valčíka. Na začátku prázdnin dochází ke změnám v agendě řidičských průkazů. A děti soutěžili při prázdninovém řádění zdravého pohybu do škol. Dobrý den, sledujete aktuální zpravodajství televize Otrokovice. Slavnostní položení kikic a uctění památky Josefa Valčíka, Marie Hrdličkové a Františka Hloška se uskutečnilo v pondělí 18. června za účastky zástupců města Otrokovice, významných hostů i žáků základní školy Mánesova. Pietního aktu se osobně zúčastnila také Vlasta Tkadlecová, neteř výsadkáře Josefa Valčíka. Jako každým rokem, tak i letos v tomto období jdeme k pomníčku člověka, který byl v době nacistické okupace na té správné straně a velmi se přičinil k úspěchu atentátu na Reinharda Heydricha. Samozřejmě je to pan Josef Valčík. Jsem rád, že tyto vzpomínky na tyto významné lidi, kteří položili život za naši republiku, navštěvuje více a více lidí. Dnes jsme tady měli hodně žáků a také hodně těch, kteří si vnímají důležitost tohoto okamžiku. No a my máme ještě další dva občany našeho města, kteří právě zahynuli v období Heydrichiády. Ano, to byla paní Marie Hrdličková, která byla učitelkou základní školy, která bohužel na Perutské radě se zmínila právě o tomto atentátu a schvalovala ho. A bohužel její kolega, který zřejmě nevnímal to, co hrozí paní Hrdličkové, pokud to oznámí, tak to oznámil paní školnici, která to udala na gestapu, takže paní Hrdličková byla mučena a popravena v Brně. No a třetím byl pan František Hložek, který šel na popravu s celou rodinou díky tomu, že byli příbuzní jednoho z těch, kteří přispěli k atentátu na Reinharda Heydricha. Partnerství pro duševně nemocné na Otrokovicku. To je projekt s cílem zlepšit sociální práci pracovníků města Otrokovice s osobami s duševním onemocněním a navýšit jejich odbornost v této oblasti. Projekt je spolufinancován Evropským sociálním fondem a rozpočtem České republiky. Dalším cílem projektu je vytvořit síť sociálních pracovníků a spolupracujících organizací a v rámci této sítě sestavit koncepci zajištění sociálních i nesociálních služeb zaměřených na osoby s duševním onemocněním a jejich rodiny. Na poslední schůzku přijeli do Otrokovic i zástupci sociálních služeb z Holandska. V rámci projektu Partnerství pro duševně nemocné na Otrokovicku se dostáváme do závěrečné fáze a to dnešní setkání, které se koná na Městském úřadě v Otrokovicích, je zaměřeno na představení takového hrubého návrhu projektů nebo aktivit nebo různých činností, které chceme zapracovat do koncepce komplexní sítě péče a podpory o duševně nemocné na Otrokovicku. Lidé, kteří se dneska setkávají, jsou zástupci obcí, Otrokovice, Tlumačov, Napajedla a Halenkovice, zástupci poskytovatelů sociálních služeb, máme tady paní kolegyni z psychiatrické nemocnice z Kroměříže, máme tady zástupce cílové skupiny lidí s duševním onemocněním a v podstatě tím cílem toho dnešního setkání je najít shodu nad tím, co jsme vlastně doposud vymysleli. Úspěšný projekt Městské knihovny Otrokovice pokračuje i letos. Na otrokovickém koupališti se díky zájmu veřejnosti objevila opět po roce takzvaná knihobudka. V ní naleznou návštěvníci koupaliště řadu knih, které si můžou půjčit zcela zdarma. Půjčovna knih přímo na koupališti sice není ojedinělý nápad, ale otrokovická knihovna se nechala inspirovat v zahraničí, kde podobné projekty fungují již řadu let. Tento projekt vlastně už existuje ve světě od roku 2009. První knihobudku postavil jistý Tude Ball v Americe na památku své matky vášnivé čtenářky a od té doby se vlastně knihobudky, někdy také nazývané sousedské knihovničky, rozšířily do Evropy a vlastně do celého světa. Knihobudky mají různou podobu,
Ta naše vlastně vznikla ze starého vyřazeného kancelářského regálu, který vyzdobili vlastně žáci základní umělecké školy v Otrokovicích, čímž jim tímto děkujeme. A vlastně Městská knihovna Otrokovice se umístěním knihobudky na městské koupaliště rozhodla tak rozšířit vlastně své služby mimo svou budovu a výpůjční, čili otevírací dobu. A umožňuje tak vlastně četbu nejen Otrokovianům, ale například i lidem, kteří vlastně v našem městě tráví krátký čas dovolené nebo prázdnin. Jaký je režim knihobudky? Knihu z knihobudce si může vypůjčit vlastně každý zdarma, bez registrace, není stanovená žádná výpůjční lhůta, akorát prosíme čtenáře, aby pokud to bude v jejich silách, vlastně knihu vrátili zpátky. Od začátku prázdnin dochází k řadě změn v agendě vydávání řidičských průkazů. Proto jsme se zeptali přímo vedoucí dopravně správního odboru, na co se mají řidiči a také uchazeči o řidičský průkaz připravit. Od 1. července dochází k takzvanému částečnému rozvolnění místní příslušnosti v agendě registra řidičů, což znamená, že řidiči si budou moci určité doklady vyzvednout na jakémkoliv úřadě obce s rozšířenou působností, to znamená, nebudou muset jezdit na svůj úřad podle svého místa trvalého bydliště. Získat nový řidičský průkaz nebo paměťovou kartu bude tedy od 1. července mnohem jednodušší. Od 1. července budou moci si záležitosti spojené s řidičským průkazem vyřídit na nejbližším úřadě nebo na takovém úřadě, který jim svou polohou vyhovuje. Vždycky se ale musí jednat o úřad obce s rozšířenou působností. V novém systému bude platit zásada, kde si o vydání či změnu dokladu zažádám, tam si také ten průkaz vyzvednu. A pokud bychom se měli bavit o tom, které konkrétní záležitosti si bude moci řidič takto vyřídit v rámci rozvolněné místní příslušnosti, tak je to vydání nového řidičského průkazu po úspěšné zkoušce v autoškole, a to i v případě rozšíření řidičského oprávnění, výměnu starého a nebo neplatného průkazu za nový, vydání karty řidiče do digitálního tachografu, změnu údajů, většinou je to změna příjmení, ztrátu, poškození, zničení, odcizení či reklamaci dokladu. Požádat si taky bude moct o výpis sborového hodnocení a nebo o výpis evidenční karty řidiče a v neposlední řadě i záležitosti spojené s profesní způsobilostí řidiče. Tady jsme hovořili tedy o tom, že to jsou záležitosti, které si bude moci vyřídit. Bohužel jsou i záležitosti, které nebude moci vyřídit na kterémkoliv úřadě, a mezi to patří odnětí nebo vrácení řidičského oprávnění nebo omezení oprávnění. Další úprava, která je od 1. července, je, že řidiči už k nám nemusí chodit s fotografií, ale tu fotografii buď si systém registru řidičů stáhne z jiných systémů, to znamená ze systému z občanských průkazů nebo cestovních dokladů. Souvisí s těmito úpravami i nějaké omezení úřadu? Omezení úřadu s tím samozřejmě souvisí, protože 28. a 29. června dochází k dokončování všech starých objednávek, takže úřad bude čtvrtek, pátek zavřený, za což se samozřejmě klientům omlouváme, ale určitě jednak v nových prostorách a s novým systémem budeme očekávat 2. července a těšit se na to, že společně zvládneme ten přechod a vyřízení žádosti v co nejkratším termínu. Tato změna, ta rozvolnění místní příslušnosti, bohužel se dotkne i teda výše správních poplatků, kdy pokud budete měnit řidičský průkaz za starý, tak to bude všechno zdarma. Ale už nové vyřízení nebude stát 50 korun, ale bude stát 200 korun. U paměťové karty tam ta částka zůstává stejná, pokud budete chtít doklad ve zrychleném řízení, to znamená do těch 5 pracovních dnů, tak tam z původních 500 zaplatíte po 1. červenci 700. Už po 7. se ve sportovním areálu Baťov sešly desítky dětí ze všech základních škol v Otrokovicích. Na umělé trávě se tam konalo závěrečné klání celoročního projektu Zdravý pohyb do škol. Prázdninové řádění si děti pořádně užili a vítězný pohár si nakonec odnesli žáci z Mánesky.
Je tady závěrečné řádění, vlastně jsou to děti z našich základních škol, TG, MK, Máneska a Trávníky. Navzájem se tady utkají, nejde, samozřejmě jde o to vyhrát, nicméně zúčastnit se, poznat své kamarády, zasportovat, podporovat ten sport, aby se i hýbali, aby měli tu dovednost, nejde o ty špičkové výsledky, aby prostě uměli zaběhnout nějaký čas, přeskočit kozu, skočit do dálky, hodit tím míčkem, kriketem, a když se z nich něco rozvíjí, v rámci těch sportovních klubů, které tady působí Trokovice, jenom dobře. A jsme na co hrdí, a si tento den užijí, počasí vyšlo a já si myslím, že budu mít krásnou vzpomínku na dnešní den. Sedmým rokem tady děláme projekt Zdravý pohyb do škol v Trokovických základních školách. Když vím a pamatuju si, jak to bylo od začátku, že jsme si řekli, zkusíme to první rok, dneska to děláme sedmým rokem. Jak to tak bývá? U myšlenky byly 2-3 lidi, no a zbytek se přidal a najednou je z toho krásná akce. Dívejte, sedmým rokem tady ve sportovním arále Baťov cvičí na 300 dětí. Lidé v tomto tričku jako dobrovolníci tomu pomáhají bez nároku na honorář, zdarma ve svém volném čase. A pomáhají tomu tak, že to pochopili rodiče, přivedou své děti, děti toho mají rádi, soutěží, město zaplatí odměny a všichni děláme dobrou věc. Jsem tomu strašně rád. Dokud to tak bude a každý v tom kole to bude chtít, tak to bude fungovat. A já věřím a měl bych tu ambici a takovou to přání a poselství všem, aby u toho všichni vydrželi. Rodiče, děti, město i my dobrovolníci. Tak já si myslím, že vzhledem k tomu, to, co bylo řečeno, že vlastně projekt probíhá už sedmým rokem, tak jsme vlastně na něho zvyklí a plánujeme dopředu a víme, kdy v rámci provozu školní družiny bude, takže v podstatě to pro nás nic nového nebylo. Je těžké dostat děti ke sportování? Já myslím, že není, většinu z nich to baví. Důležité je, aby měli trenéry, kteří je umějí motivovat a trenéry, kteří s nimi cvičí tak, aby je to opravdu bavilo a pak si myslím, že je to perfektní. Jak je důležitý sport pro děti? No já si myslím, že sport v dnešní době je úplně nejvíc důležitý, protože by to měl být protiklad k tomu, jak vlastně tráví většinu svého volného času, což znamená zahnutí nad klávesnici a možná zavření někdy doma zbytečně dlouho u obrazovky, takže je dobře, že takováto aktivita právě v rámci města Otrokovice je podporována a je to fajn. Já si myslím, že to je jenom dobře, tady vidět, že ti děti to chcou, z nich jde úplně energie, se těší na takové zábavné prostě odpoledne, i když to počasí dneska nám přejete až moc. Je teda vedro veliké, ale já si myslím, že pro ty děcka je to výborné, no, tady toto. Tak já si myslím, že to samozřejmě super akce, že to děti vytáhne trošičku od počítačů a můžou se tady předvést a zabojovat za v uvozovkách reálné body, než na ty, co vidí na obrazovce a že to několikátý ročník, takže víceméně se to osvědčilo, takže nejde na to říct, než že je to dobré. No je to každý rok lepší a lepší, ta konkurence se tady schází, je vidět, že ty trenéři tam prokazují velikou práci za ten rok a ty výsledky jsou taky nádherné, takže uvidím, co leto zase, kam se to posunulo. No. Mělo by se to pohybovat kolem hřišť, ale bohužel jsou to počítače a telefony, takže je potřeba ty děti donutit k tomu pohybu a bude to jenom to nejlepší a tady to předvedou, no, tak uvidíme. Já to vnímám tak, že bych byl hrozně rád, kdyby děti sportovali, protože si myslím, že takový obecný trend je, že děti se od sportu odklánějí a se dají k počítačům. A je dobré, že jsou tyhle akce, aby od těch iPhoneů, tabletů, počítačů a nesmyslů, které kolují na internetu, odloudili zpět k tomu sportu a tak to má být, jsou za to hrozně rád. Tak já mám hroznou radost z toho, že jsme tady se sešli v takovém počtu dneska. V tom horku to sice bude trošku náročné, ale myslím, že podmínky jsou nachystané dobře. A jako pedagog, no jako hlavně jako sportovec jsem hrozně rád, že ty děti se hýbou a že mají nějaké vyžití sportovní. To je pro mě asi největší radost. Slyšíme ze všech stran, že děcka málo sportují, že neumí to, co jsme my jako prováděli automaticky, protože jsme na té ulici pořád hleděli se nějak zabavit nějaký ten sport, tak jako je potřeba hledat cesty, jak ji motivovat. A tady toto je jedna z věcí, kdy prostě si zasoutěží, porovnají se školy mezi sebou. A Otrokovice, jsem byl vždycky hrdý na to, že se v Otrokovicích sport podporoval, protože tady na toto město je poměrně hodně těch klubů, těch oddílů. No a vidíte, že na té škole se organizují různé akce tak, aby se ty děcka přetáhly. Prostě každý, kdo dokáže ty děcka odtrhnout od těch mobilů, od těch tabletů a dát jim prostor, aby se vyřádili, že? Aby si prostě zaběhali, zasportovali a hlavně, aby se také naučili žít v tom kolektivu a umět soutěžit, tolerovat a taky, aby se naučili prohrávat.
aby potom v budoucnosti taky ten život lépe unesli, protože samozřejmě není to vždycky jenom o vítězství, ale samozřejmě ta soutěživost, když se bude podchytávat od malička, tak potom budou soutěžit podvědomně i v tom oboru být co nejlepší a to se nám vrátí jako v společnosti, takže jak vždycky říkám, buďme trošku sobečtí a podporujme svoje důstojné stáří tím, že budeme podporovat ty, kteří budou to naše stáří zajišťovat, tu naši budoucnost v těch dětech a pomožme jim, aby se rozvinuli jejich osobnosti co nejvíce, ať už v tom fyzickém, tak i v tom intelektuálním prostě duchu a jako každý, který je ochoten nad rámec svých pracovních povinností se těm dětem věnovat, si zaslouží uznání a podporu, takže i poděkování. A toho bych využil a poděkoval bych všem, kteří se těm dětem věnují, jakkoliv jejich zájmové činnosti sportovní, umělecké, prostě i z hlediska vzdělání a podobně. Už se stalo tradicí, že se před dnes už legendárním Moraviamenem koná také benefiční triatlon pro děti. Jmenuje se Slavata Triathlon Tour a jeho smyslem je podpořit integraci dvou zdánlivě rozdílných světů. Dětí z dětských domovů a běžných rodin. No já si myslím, že za ty roky nebo za těch posledních 7 let si myslím, že ta akce funguje dobře, jakoby v tom smyslu, že díky ní dokážu nalézat ty děti, které pak jsem schopný do budoucna individuálně podporovat, protože třeba nemají úplně to štěstí, ať už to jsou děti, které tady závodějí z dětského domova, anebo děti třeba z veřejnosti, kde je prostě samoživitelka, která sem přijde s dítětem a chce, aby to dítě si to vyzkoušeli a díky té půjčovně kol, kterou máme a těm možnostem jsem pak schopnej třeba i s tou rodinou nebo s tím dítětem navázat nějaký individuálnější jakoby spolupráci a vypomoct jim do budoucna, což je vlastně cílem té Slavata Tour, dávat dohromady ty děti, tu veřejnost s těma dětma, který to nemají jednoduchý a inspirovat je k tomu, aby si splnili vlastně svoje vlastní sny. Ať si třeba to dítě splní svůj sen, že se účastní svého prvního triatlonového závodu a podpoří hlavně ty ostatní děti, že jde o to, že skutečně na té startovní čáře jsme si všichni rovni a vítěz nemůže být bez toho vzadu. Opravdu tady v tom závodě jsou vlastně důležitý všichni a každý dítě vždycky ze Slavata Tour odchází s cenou. Mluvil jste o hledání talentů. Které talenty už jste nalezl? No, našel jsem třeba Terezu Majerovou, která už teďka dokonce jakoby v silniční cyklistice už závodí jako na evropské úrovni. Nebo prostě Gábina, která zase z dětského domova, ne, to je Denisa z dětského domova z Opavy, která opravdu se pro ní stal vlastně sport součástí jako každodenního života, nebo Gabriel, který kolo, který vyhrál, tak už poslední 4 roky používá jako dopravní prostředek a vlastně vždycky říká, že chce být jako já, že prostě chce si jít za svým snem, takže opravdu ta inspirace a ten vzor je strašně důležitý. A takový ten jeden moment, který můžou zažít ten pocit toho úspěchu při tom závodě, je může pak doprovázet celý zbytek života, že skutečně, když se člověk snaží, tak se to dá dokázat. Dnes je to ode mě vše. Těším se na viděnou příště.